Na tom meetingu, na té poradě si řekli nějaké základní ty věci, jak si říkal, protože bez pohybu, bez chtít hrát. Ze strany ostrá střela Maximiliána Schubera. Ještě jednou Schubera, potom zapadl do branky. No. Lacírka přesně u Bekele na modré čáře. Ferler si klepal, Bekele si vybral Kastnera, Parker tu. A protože se na angličtinu dbá už od základní školy. A teď parádní kombinace subranky na druhou polovinu, když rozdělíme hřiště podélně. A vedli přes rychlomyšlení. A úspěšná kombinace. Tady se nádherně protáhl kolem Valerie Orechová. Michailis si to míří. Richanbeck. Tady úplně volný Lukas Reichel 4-1. Ano, strašně, nechci říct zlať. Stachoviak. Peterka a parádní kombinace. Jde nahoru, no a Beck mu jede dolů. Oni si totiž tam protočili, když... Musel počkat na Stachoviaka, který ještě manévruje. Skotoča, nádherná kombinace. Nebo ani na sebe neřeknou, nepředají si to hráče do tabulky, se od nich očekávají. 100%. To byla Kalim Mambetáliev. Vezme trenérskou výzvu. Ne. No třeba zákrok utkání proti Finsku. Tifos! Němec! Gomi. Kastner! A gól! Maximilian Kastner! Kastner na turnaji měl hodně gólovek, prázdných brán, pořád mu to tam nechtělo spadnout. Němci demolují své soupeře v Ostravsku.